Krásný den, sluníčka, já jsem mnou Verča a vítám vás u nového videa. Já se teda jmenuji Verča, vítám vás tady, mám vás opřené za gaučem. Lokinko, dobré? Mám dva pejsky, Kiru a Lokiho, jsou to trošičku truhličci, Lokinek neumí ani pít pořádně. Kirinko, hop, pojď tady. To je Kirinka. Ano, ano, to je mazlíček náš obecný, to je starší, už máš 3,5 roku, Lučku. Ne, tak 3 roky a měsíc, 2 měsíce. No a já vás tady vlastně vítám po delší době, protože to je takové aktuální video, kdy si něco řekneme o tom, jak teďka jíme, jak se vracím do režimu, protože toho bylo fakt hodně. A vezmeme to asi v rámci malého vlogmasu, kde už budeme chystat nějakou výzdobu a uděláme si nějaké receptíky. Aspoň jeden mám pro vás nachystaný, který spolu vyzkoušíme poprvé. Mám na něho hroznou chuť a uvidíme si dneska nebo zítra. Udělám to ze 2 dnů tady to video, protože mám zítra takový volný den. Mám volno v práci, protože jdu v sobotu do práce, tak mám za to vždycky volno v týdnu, což je pro mě taky fajn, jednou za čas. Jelikož já dělám 8 a víkendová směna je jenom 5,5 hodiny, tak je pro mě to úplně top. A strašně rychle mi to utíká, ještě když jsem s někým, s kým si můžu povídat o knížkách, což budu s Nikolkou, takže úplně za mě topíček. No a jinak vítejte u tohle videa. Já se jdu nasnídat, ukážu vám, co jsem si udělala na snídaní. Mám teda ovesnou kaši s banánem a s máslem proteinovým od Big Boye, ale co jsem si tam dala, David dostal na narosky, protože můj chlapak měl narosky teďka. Dostal, koupila jsem mu ještě já, no, lindky, vlastně bonbony, slaný karamel. On teďka taky hodně cvičí, my se tak oba vracíme do režimu. Tady to přímo mám před sebou. Pardon. A tady, jo, tohle asi byla taková naše formička. Já teda jsem vypadala ještě lépe, ale on to vypadal už úplně dobře. No a tak nějak se vracíme do režimu oba dva, protože jsme hodně lenivěli, ale znáte to. Ono taky utváření toho vztahu, ta práce a všechno dá to zabrat hodně. A myslím si, že už jsme teďka v takovém stádiu, kdy se můžeme zaměřovat na sebe, každý hodně. A ještě u toho i mít tu sílu se věnovat tomu druhému, protože ono se tohleto naučit je podle mě taky strašně těžké. Dobrá, že dost keců, jdu vám kazat snídaní a já si jdu natopat. Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Dobře vidíte a slyšíte. Přijde, že jsem ještě se vůbec neprobrala, to je hrozné, ale jsem probrána v pohodě. Já už tady mám nachystané těstoviny uvařené, bezlepkové mám svoje, rysoliny používám, jsou výborné, takže mám v té menší remosce, to dělám v remoskách takové věci. Dají doma tady svoje těstoviny, budu dělat zapekané nudle, takže jdu hodit. Jenom kuřecí masičko osmahnu s parečkem na panvičce trošku, přidám to do toho a dám to zapect. Škoda, že nám brokolici, tam by mi tam chutnalo, kouknu do mražáku třeba náhodou, tam mám květák nebo něco většinou, takže snad tam bude ještě. Když jsem nedokupovala, tak jdu udělat zapekané těstoviny, úplně jednoduše, dám tam vajíčko. Tam tak 5, sobě tam dám tak 4 vajíčka, ať to pěkně drží. Dám tam to kuřecí masičko s tím parečkem, pokud najdu brokolici, tak i tu, ale budu jim se to uvařit. No a dám nahoru potom jenom sýr, nasypu, až to je hotové, tak to posypu sýrem, ještě zavřu, ať to tak jako rozteče pěkně. Mám i strouhany, i plátkovou goudu, takže to tam dám. No a easy peasy, tohle je fakt jednoduchá věc a nejlépe právě, když vaříme na celý týden s Dajdou, ať je to kvalitní, proteinové a hlavně jako, ať je to dobré, tak se snažíme fakt tam dávat prostě to, co nám chutná. A je to hlavně rychle, takže úplně nejlépe něco z jednoho hrnce, kde naházím kuře, zeleninu,
podusím to, dám tam kořeníčko a potom to dám k rýži nebo k bramborům, je za mě úplně top. Možná udělám ražníči, ale musím sehnat někde kapí červenou, takže uvidíme, ještě dneska skočíme do obchodu. Měli jsme dneska do kina, ale mi se moc nechce a my už jsme se včera dohodli, že nepojedem, takže si dáme jí randíčko trošku jinak dneska. A já jdu na to, ať se nezdržuju a všecko stíhnu. Find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Zase mini nakupek. Tak, chtěli jsme si navařit, takže úplně super, máme celé odpoledne pro sebe. Krom cvičení mám pocit, že Rejda bude hrát a já budu číst. Tak asi půjdu si zacvičit. Tež. A potom si můžu zahrát, bo on za mě říkal, že má čas do 8:45 jenom. Pane bože! Ty mi to samého nebaví hrát, že? No jasné. Co to budeš se mnou číst? Jo, asi se budu číst. Já chci dočíst toho Lokiho a už začít číst to. A tu atlasovou šestku. Jo, no. To se těším. Zbytky jsme nakupovali, jsme včera byli nakoupit a my jsme kupovali jenom ovoce, zeleninu a takové věci. Kirinko, tam nic není, ale pro tebe. A něco, co mi pochybělo doma. Ale byla jsem včera s mamčou v actionu, tak vám ukážu, co jsem koupila, protože jsem tam sehnala tady ty foot masky. Jo, musela jsem si sundat na head. Neupadl mi, sundala jsem si ho, protože mi se rozpulil. Prasklo, takže musím si ho nalepit znova. Lampa nám se rozbila. Jak já mám tady knížky nahoře, tak tam nemám takové ty zastrčky, se omlouvám, že odbočilo tématu, ale když to vidím, tak vám to řeknu. A my nemáme takové ty zastrčky, jo? Ty koncovky a spadla mi z vrchu. Celou dobu tam byla, ta knížka se nehla. Já nevím, tak 2 měsíce prostě, jak jsem ji tam dala, jak jsem to předělávala, nehla se ta knížka. A najednou prostě ta kniha spadla, to byla o cestování, jako kam vyrazit po Česku, tak je to super takové napadíte, jako fakt kam vyrazit. No to je jedno, a spadla přímo mi na lampu, ale přežil to ten chránič, jo, takže to je v pohodě, pěkný můj, jenomže uletěla mi z toho žárovka. Ale s tím celým koncovým zastrčníkem, jo, takže jako moje komunikační schopnosti jsou 100% zase. Nevadí, ale jde to spravit. Dojde by se to moc nepovedlo, já s tím taky neumím, takže jako v pohodě, my jsme takové věci nestudovali, vůbec nevíme jak na to. Ale můj strejda by to mohl umět, takže ho pak poprosím, jestli mi to spraví. Dobrož, takže proto tak. Ale sehnala jsem tam food masky na nohy, takže si chci dělat pedikuru. A zhadněla jsem ještě právě žiletku na paty, protože potřebuju. Takže vám ukážu, sehnala jsem teďka v Rossmanu, vzala jsem tu kvalitnější, co se mi zdála lepší a i podle recenzí, takže tak, ale že si udělám potom, dám si na nožky. No a když jsem tam byla, našla jsem tam tady tohleto. Je to potažené takovým umělým saténem, ať to netrhá vlasy. No a právě, že jsem to chtěla vyzkoušet a to z toho důvodu, že já mám vlastně ten roller normálně na vlasy, jenže on je moc takový nepoddajný, tuhý, velký a bolí mě z něho za krkem. A ještě mám teďka problémy, že se mi už 4 dny v kuse motá hlava, nevím z čeho. Už jsem vyzkoušela všechno a trošku se to zlepšilo, když jsem v klidu, ale chci si dneska zacvičit, protože nebyli jsme ani na horách včera z toho důvodu právě, abych se nepřetěžovala, že jsme jenom na Olešnou se projít tady u nás na procházku.
ani jsem necvičila nic, fakt jsem se snažila si odpočinout, ale jako cítím se dobře, když jsem taková trošku chcípla, myslím si, že spíš z toho počasí je celý den strašná tma. I když to mám na jednu stranu ráda, tak na druhou stranu mě to trošičku demotivuje od všeho, i když už mám všechno, co jsem potřebovala mít udělané, takže super. No a uvidíme, zkusíme to, vlastně se to jenom takhle namotá. A mělo by to držet, takže si to, myslím si, že budu mazat třeba věž na hlavu nebo někde, aby mě to tak neštvalo, když budu spát, tak to potom můžeme vyzkoušet. Ale, co jsem teda koupila, v Tescu jsme byli a došel mi zelený čaj. A měli akci tady ten Ahmad, ty, on je strašně moc dobrý, takže zelený čaj, teďka čajčku furt, takže pěcička kopiček. Tak jsme ho vzali ten velký. Potřebovali jsme kyselé okurky, pekla jsem, dělala jsem ty zapekané těstoviny, k tomu bez kyselé okurky to se nedá jíst. No a vzali jsme tady mleté masičko, že si děláme burgery. Ukážu vám, jak dělám housky cottageové, normálně z cottage syra, jak je dělám. Jednoduše strašně, my je děláme furt, na každý týden si to napečem. I během týdne jsou fakt výborné, ta masičko, zkuším. Jo. Tady jsem si koupila ten seřezávač na nohy, tak je to teda tady tenhle ten. A měl by být dobrý, tak uvidíme, můžeme ho pak spolu vyzkoušet večer. Měnil jsem teda žiletky. A jako má dobré recenze, tak uvidíme, no jaký bude, tak snad bude dobrý. Tady tenhle ten. A potom jsem tady vzala ještě kořeníčko nějaké s bylinkama. A já jsem potřebovala hlavně kypřící prášek, protože bych měla už upečené i housky dneska, jenomže nemám kypřící prášek, takže tady ten kypřící prášek v Tescu bez lepku prodávají, za mě úplně top. Takže jsem jich vzala víc, ať mám zase na chvíli, že je neprodávali pospolu ani v velkém balení, tak nevadím, tak jsem to vzala. No a to je všechno, takže já si jdu dopít kafe. Kopnu ho do sebe, dala jsem si kreatinek a půjdeme si zacvičit s Dajdou, takže půjdeme cvičit, natočím vám něco z našeho tréninku. My teda cvičíme každý to svoje a každý po svojem, ale tak jsme toho společně, tak je to fajn. Takže jdu na to a vypaďte se. Not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and that better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Já jsem si teda dala vrch těla, jsem dneska měla záda tak a ramena, tak jsem si dala, no a viděli jste i Dajdou, jsme měli stejné cviky nebo hodně podobný trénink. Akorát každý jeden trošku něco jiného, jsme na něco jiného zvyklí, takže se tak nějak doplňujem. Ale dala jsem si ještě půl hodinky kardia potom a dneska už jenom venčeníčko a nějaká ta regenerace. No, hodili jsme se, že uděláme burgery na večeři, takže se do toho ještě musíme pustit, akorát jsme zapomněli teda koupit rajča a cibuli, takže tam budeme srát normální cibuli a rajčatka máme jenom sherry. Takže nám to hold bude muset stačit a jsem úplně z první housky. My ty cottage housky si dáváme i k těm hamburgerům, je to fakt výborná, plné bílkovin. A hlavně jsou chutné, to je úplně zbožňuju. My teda děláme zízerky, protože já nemůžu lepek, ale Rajdovi to chutná, takže jsem ráda, že to takhle nemusím aspoň dělat na 10x. Ale samozřejmě, kdybych chtěla, tak si byla, jo. No, my teď půjdeme ven. My teď půjdeme ven. Ano.
Ano? Jdeme ven. Jdeme ven. Jdeme ven. No hopi. No ano, ano, jdeme. Jsem spocená. Tak, mě vyraží ven. Já už mám umytou kuchyň, uklizenou, bože, topíček. Měl to chci dělat Dajda, ale on ještě hraje s kamarádem, tak já jsem si řekla, volala jsem s mamčou hoďku a půl a právě jsem si řekla, že u toho aspoň umyju tu kuchyň, takže to bylo fajn, takové zaživné. No a teďka jsem upekla ty housky, tak jsem si řekla, protože já je půjdu pect určitě zítra ve větším množství, tak si o tom zítra pokecáme, udám si taky mluvící recept právě na ty housky cottageové, jsou fakt super, já myslím, že to spoustu z vás i zná, jako to jsou staré recepty, já jsem to právě někde našla, upravila jsem si to jenom podle sebe, aby mi to vyhovovalo, ale jako dávám tady tip aspoň na to, protože my jsme od té doby, co jsem je začala pect, tak už nikdo tady nechce nic jiného jíst, jsme dva jenom dobré, no, tak ale i tak je to fajné. No, teďka čekám na Dajdu, protože mají dělat ty burgery. Hlavně, že jsem uměla tu kuchyň, pane bože. No, nevadí, to se umě, že to jsou malé věci. Au, pardon. Já jsem si dělala po cvičení tu kaši, protože jsem si říkala, fajn, tak to bude jako dobré. No a teďka já si právě půjdu umyt hlavu, protože mám olej na vlasech. A používám rozmarinový olej, já si kupuju ricinový olej. A vždycky si ho povařím nad vroucí vodou s tím čerstvým rozmarinem. Já jsem teďka měla štěstí, že jsem měla od mamky, že mi ho dovezla čerstvý ze zahrady od přítele, jenomže teďka asi nebude už to, už bude zmrzlý, už nebude takový, nemají ho tolik ani za prvé a za druhé už nebude asi ta možnost. Takže já si jinak třeba koupím. Já jsem si koupila třeba na trhu rozmarin jako kousiček, mi stačí vám dva nebo tři takové ty větvičky. A nebo jsem koupila v Albertu nebo někde, kde to měli, tak jsem si to vzala a takhle jsem si to připravila. Dobré, někdo do masa, někdo na vlasy, já si myslím, že využití to má spoustu. A teďka právě jsem si uvařila čaj, ale ukážu jaký, ale ten mi teda moc mi nejde. Jo, tady tenhle ten. Tady ten čaj jsem si koupila v Lidlu. A on není drahý, asi 20 korun, ale říkala jsem si, že ho vyzkouším. Není špatný, ale strašně slabý na mě. Jo, já třeba do hrnku bych si musela dát tak 3 čaje, abych to cítila, nebo 4. A to už si myslím, že je i moc jako silné zbytečně. No, potom, co jsem si koupila čaj v Penny, měli ten Berkov v akci, tak měli tady tenhle ten. Já mám ráda právě heřmankové, ale mám ráda bylinkové čaje na noc, na spaní a tak, takže jsem ho vyzkoušela a je taky super, není drahý moc a právě, že teď mají v akci Penny za 25 korun, jinak do 40 korun, myslím, nebo do 50 se dá sehnat. Takže za 25, tak je to lepší. Takže jsem si vzala tady tenhle ten. Je to taková směs bylinek i z levandulí, což já mám ráda, takže mi tohle to fakt moc chutná. Je to přírodní. Takže to je úplně super, že to je fakt jako přírodní složení, není tam nic jako nadspaného jiného. A je i silný dost, takže jsem ráda, ten Berkov mám fakt ráda. No, ale co jsem měla obyčejnou meduňku, ta už mám tam poslední dva pitlíky. Tu miluju, meduňka je za mě úplně top na spaní. Já jsem na to nikdy moc nevěřila, na to bylinkářství. A musím říct, že čím jsem starší, tím je to fakt lepší, protože se snažím ne všechno řešit práškama a nějakýma analgetikama, takže právě proto i jsem ráda, že objevuju tady tyhle ty věcičky. A snažím se nepít tolik kávy, protože jsem závislá na kávě, jako na chuti kávy. A na kofeinu, já jsem závislá strašně, strašně moc. No ale začala jsem pít od dopoledne, jako ráno po snídaní, já si musím dát kafe, to nejede vlak. Potom dopoledne piju černý čaj,
Po obědě si dám kávu a potom odpoledne piju zelený čaj. Tak do těch 4-5. Jo, někdy, když vím, že budu spát o půlnoci, že nebudu vstávat až v 8, v 9 hodin ráno, že můžu vstávat, takže třeba jdu spát ve 12 v jednu, já tak mám těch 8 hodin spánku, protože mám myčku pod sebou. 8 hodin spánku to já musím mít. Já mám i takový režim v telefoně nastavený, takže jsem ráda i v hodinkách, což je super. Ale někdy spím i 10 hodin, ne? Někdy spím právě jenom 6 hodin a tenhle týden se mi stalo, že jsem spala právě 3 dny po sobě, asi 3 hodiny, protože lokínek byl nějaký učuličkovaný, něco ho budilo. Já myslím, jak začalo foukat venku, tak meluzina, tenká meluzina, kterou my neslyšíme, ale oni mají citlivé ušička a Kirinka na to není citlivá, na takové věmy, ale Loki se strašně bojí, když je v zavřeném prostoru, takže on jak je doma a něco takového se děje, tak on fakt jako božatko je vyhrocený, jako doslova vyhrocený. A budil mě strašně moc, protože on ví, že ho nevyhodím, ho vždycky pomazlím, aby se nebál nebo něco. Nebo měl zlý sen, jo, to i Kirinka občas se stane, že má zlý sen a přijde se mazlit v noci. Ale on vložně mi sedal na hlavu a úplně se snažil schovat, ještě on je obrovský, takže já jsem ho musela nějak ukonejšit. Do toho mi David začal strašně chrápat, protože chytil takovou mini rýmečku. Naštěstí to na jeho mužství nezapůsobilo ve velkém a bylo to všechno v pořádku, ale i tak mi chrápal a to je jako konec. Jak on začne chrápat, já už neusnu, ještě mě pak budí, no to bylo strašné. Ale tak přežila jsem to, že jsem měla takovou malou služebku tenhle týden v práci, což jako bylo zase fajn, že jsem vyzkoušela si zase něco jiného, něco nového v práci. Hlavně jsem mohla pomoct, to jsem byla taky ráda, protože jako musíme si pomáhat, že jo, ještě v té robotě taky tam nemáme moc lidí. Ale jde o to, že možná i z toho jsem potom tak špatně spala nebo něco jsem si říkala, ale přitom na mě to tak nějak nepůsobilo jako vědomě. No plus ještě jsem se vyspala pořádně až ze čtvrtku na pátek a začaly mi extrémní dlouby. V tom smyslu, že se mi motala hlava od čtvrtka odpoledne, večera se mi motá hlava. A není to dobré, ale jako nebylo to dobré, ale už si myslím, že to je lepší daleko, už to není také hrozné, protože jsem se v noci otočila rychle jenom z jedné strany na druhou, jak se otočíte v noci a normálně jsem motal celý svět, to bylo nepříjemné, ještě když je tma všude, to bylo hrozné. Ale je to lepší dneska zase, zítra mám volno, protože jdu v sobotu do práce, jak už jsem říkala a myslím si, že to bude dobrý, já to zvládnu všecko. Tak jo, tady ten. A ještě jeden čaj vám ukážu, který je super. A to je tady tenhle ten. Ten je úplně úžasný. Dostala jsem ho od mamči od přítele. I s marmeladou. Já na marmelády nejsem vůbec teda, ale toto výborný čaj. Mega silný, ňamkový úplně. Teď jsem si ho právě brala s sebou do auta, jak jsme jeli na nákup. Na ten mini nákup. Ale já jsem potřebovala sobou čaj, jak je zima, tak já jsem ráda, když můžu si to vzít sebou, tu termosku, je to fakt jako topka. A výborný, to jsem ho hned vypila, to já jsem měla hned vypité, to bylo jako, já si to trošku zředím, trošku studenou vodou, jak už je vyluhovaný. A vždycky ani to takové jako, mě nevadí, že to trošičku pálí ještě, že to je jako horké, ale když je to vařící, tak to jako v té termosce, co se ne, jako to než schladne, to trvá strašně dlouho, i když je ze šínu. No a pak mám v Berkofu tady tenhle ten 100% zázvorový čaj, který si k němu nemůžu ani čuchnout, mě z toho palí noza, jedno a i oči. Takže tak, aspoň čajičky jsme si řekli, ty já fakt jako, to já můžu čajčkovat. A úplně nejlepší, co mám ráda čaj, tak to je čaj z, ježíš, jak se to jmenuje, Herny & Sons, to jste mohli u mě už vidět a jsou to čaje jako fakt topovky, my jsme je v Nutrendu objevili, jako miluju, ale hlavně jsou fakt takové čisté, úplně přírodní, úplně silné. Měla jsem z kořicovi, jsem koupila, objednala a to bylo ze 7 druhů z kořice. A hej, on byl přirozeně sladký kvůli té skořici a výborný, strašně dobrý, vůbec toho nebylo moc. A na těch 900, kdybych měla jeden pytlik, tak stačí, protože to má na 400,
jeden pytlík, takže vy ho můžete jako dvakrát uvařit, do dvou čajů si to udělat. Za mě úplně top. Já mám právě bezkofeinový ten dyňový a ten cínský schod. Zvím, že schovám, teďka už jsem ho pila a teď ho si ho schovám na příští rok. Ještě mám takové uzavíratelné akulované prostě taštičce a je to super. Tak. Uvažu, jdu si půjdu dát teďka sprchu, nebo můžu dát době ještě s těma hamburgerama, protože ještě musím počkat, jestli to dám tak 2-3 hodinky na hlavě ten olej, ať to pěkně zapůsobí. Masíruju to a na konečky si dávám jojobovi. Já tak jednou týdně si mýju hlavu. A úplně v pohodě. Barvím si teda vlasy, ale jinak jako starám se teďka o ně víc a jsem jako poznávám, že je to lepší, takže jsem ráda. No a jsem ale trošičku udávená, ale tak příjemně, dneska jsme toho jako moc nedělali, spíš takový čileček jsem chtěla a jsem ráda, že to tak aj vyšlo. Můj pes. Lokinku, co je? Čau. Jo, vy se mlátíte. Vy teď máte ring? Máte ring? Jo, jo. Taky milenka. Jo. Tak my tady žijem. Že, Kirinko? Jsem mladší, tak jsou spokojení spolu, smečka. Tak kouknem na to, jestli to vůbec něčemu je a potom vyrážíme ven. Ano, Kirinko, vyrážíme potom ven. Je, pošli ve! Máš krásně napočené. To je, no jo, Kirinko, ty nemáš vlásky, no. Pančka, jak tež moc ne? Co to bylo? To je zlobilo. Ono se jí nevěnuje, ona chce užít, no. OK, tak to vypadá zajímavě, toto. A hlavně se s tím dobře spí, to je super, že se s tím dobře spí, mě to vůbec nebudilo v noci tady to. Možná nebudu prát jako Pako. To je naše mini knihovnička tady. To všichni ví, protože všichni sledujou. Protože já chci mít pěknou knihovničku a tam se všecko nevleze. Bych potřeba větší zdí. Trošku chlupu tady. No. Loki ne. Takže tak, jde to vyčesat. Ty zlobidlo, zlobíme. Máš, já vypadám jak truhlík. Ne, potáčíš. Máš notáčky. Takže z actionu za 60 korun, jo, to je dobré. A co mi do toho povlečeného jako leháš? Do toho ustlaného. Co se není možné? Zakryjeme Loki. Naše rádo, dobré ráno. Není Loki, ne, hotové, ustlané. Lokinko, vraň se! Ne, ne, ne! Ej, teď jsem to tu pozla, kurda! No já vím, že mě Milunka te. No jo, Milunkaš. Ty opičko. Někdy vydáš, Kriko, zvuk jako opička, ne jako pejsek. No je opička. Ty opico! Já se
stojí za plat trochu dozadu s ponkou, ale i tak to mám také. Zdaň jsem zvykla na tohle, dobré. Ale my teďka jdeme pro granulky Králíčkovi, tak jdeme do Zvery Maxu a i s pejskama. Možná dostanou kokínko, když budou hodní. Takže ne. Ale je, oni jsou hodní. Před naší, za naší, cesta má, ať nepráší. Hej, tu, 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 tu. Co se podíval? Vidíš tu cestu, že můžu jít a tak za mě. Jo! Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Dneska tak krásně, akorát my už jsme byli s těma pejskama. Dopoledne jsem teďka žehlila, uklízela, vařila. Takže jsem toho moc nestihla. Mám natáčet. No, ještě mám nějaké žehlení, ale to už jenom drobnosti. Jsem chtěla dát do práce trička, ať nechodí jak urousánek. A teď jdu, já jdu teďka pryč, jdu do obchodu. Za mamčou, že ona jede do Lidlu, pak se staví k nám na kafe. No a pak ještě spolu odpoledne počem housky a uděláme nějaké věcičky. Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like já jsem zapomněla vám ukázat oběd. Jím trošku později, protože jsem měla pozdě snídaní. My jsme pozdě vstávali, takže máme to takové pomalé dneska, ale to vůbec nevadí. Každopádně mám tu ještě zbytek žehlení a mám tam ještě vyprané prádlo. Budu muset jít převěsit prádlo a nakonec mi volala kamarádka, že s náma půjde na procházku, protože nerada chodím, když je tma venku na procházku. Ale ukážu vám aspoň, co máme navařené, protože máme krabičky na krabičkované, tohle je taková moje porce a tohle je taková... Dajvíková porce, taková plná, takže tak, víc masa, víc všeho samozřejmě a já mám teda navařené, tady mám bramborky, takovou bramborovou kaši jsem včera dělala a dělala jsem k tomu kuřecí prsička, ty teda dělal Dajda, omlouvám se, takže tady to, mám 4-5 krabiček, už jenom 4, protože jednu jsem teď snědla a potom mám tady ty zapekané těstoviny, hej, nezdá se to, ale je toho fakt dost, jako jo, takže ty mám 4 krabičky, do toho si dělám snídaně vlastně ráno a svačinky mám takové, že si většinou, když přijdu z práce, tak si dám kaši proteinovou, když mi teď jako došel protein, ale dám si kaši a já si dělám kaši úplně jednoduše, já si do toho dám, na ní si dám banán, dám si na ní máslo, máme různé másla tady doma, takže nejradši ale tady tohle tu od Big Boye kupujem, protože je jakoby Grand Zero, to znamená, že ona je vlastně bez přidaného cukru, což je jako super, i když se s tím myslím, že tam budou nějaké... A není. Jo, je tam jakoby sladidlo bez cukru, no, ale... Jako já stejně používám erytritol, takže mě to asi nezabije,
Jo, jo, ono jako chcete jít zdravě, kvalitně, ono bohužel to nejde jako na 100%, jo. Potom máme tady semínka různé, jo, tady jsou semínka slunečnicové slané, pak slunečnicové chili, divili byste se, jak je to výborné v ovesné kaši. Potom ještě dyňové semínka, ty jsou spapané už, jsem mohla koupit. A jako takové různé, potom tady máme třeba tady tu bambusku, ta je slazená tím... To je taková veganská, naturální a ta má dobré složení hodně a má datlem je slazena, takže úplně datlovou pastou to je super, jo, musím na to ale mít chuť, jo, zase jako bacha. Potom jsme sehnali tady tuhle tu arašídovou, velkou, já nemůžu moc ořechy, já mám takovou neaktivní nějakou mini alergii, jako nic tak vážného to jako není, ale nemůžu to moc přehánět, protože potom já nemůžu mluvit vůbec. Já jsem úplně zachrmlaná a hrozně jsem taková... není to dobré, ale to vůbec nevadí. Tak, já si donalím vodu, používám tady tuhletu lemonku z Lidlu. To jste mohli u mě vidět už strašně dávno. A strašně dlouho ji používáme, nebo já a Dajda ji používá taky. Ale fakt super, čekáme na kamarádku, čekáme na Nikolku, lasko, čekáme na Nikolku. A za Olivkem půjdeme, za Oliverkem aj, jo? Mám malého synátora, tak oni jsou kamoši spolu. Že to je fajn, že oni se aspoň k těm dětem, oni mají hrozně rádi děti, jako oba dva, i Lokinek, i Kirinka. No, ale nemají takový přístup k ním, takže jsou na ně trošičku horliví, takže musíme opatrně vždycky, když jsme spolu. No, ale takže aspoň jste viděli, máme teda navařené na 4 dny určitě. Dajda říkal, že by na pátek chtěl ražníči, tak to uděláme potom čerstvé. Koupila jsem dneska s mamkou v Lidlu, vidíte. Já jak nestíhám přes den toho tolik natáčet, tak tak. Myslela jsem si, že to pojmem jako malý vlogmas, ale tohle to absolutně nestíháme. Takže to si necháme na první adventní neděli, to natočím a to vyjde příští týden. Každopádně, byli jsme v Lidle, jsem vzala jenom kapie, vzala jsem jenom minerálku. Obyčejně já jsem pod nějakou perlivou vodu, vždycky, když mám pocit, že jsem nějaká dehydratovaná, tak se ráda napiju nějakých bublinek, protože mi to potom dělá dobře. Akorát to s nima nepřeháním, protože mě pak bolí žaludek, tak nejsem zvyklá už tolik pít jako bublinkové pití. No a potom jsem vzala jenom kaky. Dajdovi je to nejím, mi to hrozně nechutná, ale to vůbec nevadím. Mám vyprané a tak, takže já to jdu teďka převěsit. A půjdu ještě si dát asi kafe, než vyrazíme, protože kamoška bude moct tak za hodinku, si myslím, nebo za půl. Takže tak jsem závislá na kofeinu. Jsi? Kirinko, milunka. Tak jo, jdem na to. Vím, že jsem toho skočila s tou kaší, ale kázala vám aspoň říct, jak to tak většinou u nás chodí s jídlem. A ještě dodám, že milujeme oba dva ovoce strašně, takže my jedem na svačinky ovoce a bomba. Někdy občas od někoho dostanu nějakou proteinovku, já si to moc nekupuju, ale dostanu nějakou proteinovou tyčinku, což je super, to samozřejmě já jsem vděčná za cokoliv, ať už cokoliv dostanu, takže v pohodě. Ale právě, že ty takže jsem jako ráda. A tak tu si dám někdy na svaču taky, takže to je super. No nic, my jdem rychle dodělat nějaké resty ještě doma a potom vyrazíme ven. Akorát teda, myslím si, že ty rolerky jsou jako docela fajné, takže nakonec se trošku splihlo kolem toho obličeje, bylo to ráno trošku na mě puf, ale jinak dobrý. Kinečko, klídeček, kde jsi? Pisku. Můžete vidět, já už mám na sobě termohadry. Jo, takže já už mám, jsem vybavena. Hodím na sebe bundu a pak můžem vyrazit. Já jsem si čelenku. Takže pecičko už prominul, když jsi taky vysoký vždycky do ruky. Ano, už to bude. Už Nikolka už ready. Už je ready, už to bude. Už jdeme. Jenom ani nečekáme zbytečně. Tam, tak na takém blbém místě my se scházíme. Ale budeme teda vyražet, pak si upečem ty housky, že se na to těším. Ale uděláme to takovým poklidu a asi u toho i pokecáme víc, takže my vyražíme. A pak si ještě dodělám řasy, spravila jsem si nechty, měla jsem je zničené, ale už mi zbyly jenom s perličkama. Bohužel perličky se mi vždycky odlomí, jako první vidíte tady, že mám dvě, byly tam taky tři. Kirinka to tady doprovází. Jo, jo, takže my musíme už vyrazit.
You think that this amusing? Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you. It's stupid. Taková procházka, nevím, kolik to mohlo být, tak 5 kilometrů asi dohromady. Ale super, já si ještě potom půjdu dodělat řasy, spravit, jdu dožehlit to prádlo, co tu mám rozdělané a douklízet kuchyň. Naštěstí máme navařené, takže já jsem jedla předtím, než jsem šla. Teďka jste viděli, jdu si dát tady tuhletu svačinku, co mi nachystal Dajda, když odcházel do práce, on si dělal taky. Když si něco takového dělá, tak mi dá tež, což je super. No, ale chtěla jsem říct, jak jsem si dělala ten mac cake na snídaní, jak jste viděli ten recept, je to jako výborné, to je topové. Ale zapomněla jsem tam dát kypřící prášek, jo, prosím vás, takže viděli jste tam napsané, tak radši tam dejte ten kypřící prášek. Bez něho to bylo taky výborné, ale musím říct, že teda s ním by to bylo takové víc načechrané, tak na to nezapomínat, jako já, nebuďte radši jako já v tomhle tom. Jo, takže tak a já se jdu napapkat, jdu si dopít kafe a jdu se vrhnout na zbytek povinností, protože ještě půjdem péct a možná ještě se hecnu a udělám Dajdovi nějakou dobrou večeru, i když máme navařené. Sluníčka, jdem na to, jdem si upéct ty housky z cottage a potom půjdem asi číst, protože začínám být pomalu a jistě úplně grogy, takže si pokovaříme nějaký dobrý čaj a já si mezi tím nějak v mezičase upravím řasy, abych byla ready na tenhle ten týden, takže jdeme na to. Já jsem si s váma u toho pokecat, ale nezlobte se na mě, ukážu vám to takhle nějak jakoby, ne v rychlosti, ale natočím vám to jako běžný recept a potom si někdy pokecáme u nějakého jiného, třeba nějakého vánočního pečení. Ale můžeme si aspoň říct, co budeme potřebovat, nebo z čeho to aspoň teda dělám já. Já používám jízerku, mouku, jo, je fakt jako bezlepková a je fakt jako chutná. My máme rádi, takže používám tady tuhletu jízerku, do vás tam 200 gramů. Potom se tam dávají dvě vajíčka, ale ještě předtím, než přejdem na ty mokré ingredience, tak tam hlavně dám lžičku kypřícího prášku a potom tam dám ještě lžičku soli do toho. To zamíchám společně a potom až přidám vajíčka a přidám cottage. To je všechno, zamíchám to do sebe, potom to hodím do remosky nebo do trouby, na plech si to můžete dát a normálně to potřete vajíčkem. Já to ještě posypávám tady tímhletím černým sezamem, je to fakt moc dobré. Můžete mákem, můžete hrubozrnou solí, můžete to fakt čímkoliv, můžete i dovnitř si myslím si dát nějaké semínka, i navrch klidně, takže myslím si, že to není vůbec nic špatného. Místo teda peče půl hodiny, protože se to musí zahřát, to nemůžu dát předehřát v té remosce, ale myslím si, že tak do 20 minutek to máte úplně v pohodě hotové. Je to takové, co trošku nazlátlé nahoře, ukážu vám to, jsou fakt topové, takže jdem na to. A takhle úplně nejlépe, když jsou hotové, tak vypadají. Takhle poznáte, že to je úplně topka. Já jsem si udělala ještě na 2 dny na snídaní mac cake, tady ten perníkový, který jsem dělala ráno, akorát jsem dala ten kypřící prášek, takže se to i trochu zvedlo, udělalo takovou lepší konzistenci, takže to jsem ráda. Je taková víc buchtíčka než ráno, takže to je fajn. Dala jsem si tam jenom jabko a dala jsem si tam ten Big Boy na toto máslo.
No, dala jsem si sprchu a už jdu jenom povlézt postel a půjdu si dodělat ty řasy. No a půjdu odpočívat a půjdu spát, protože musím vstávat ráno brzo, mám raní. A chtěla bych tak nějak poklidně se vyspat, hlavně pořádně. Jdu si uvařit čaj ještě. Tenhle ten, já jsem je ukazovala. A protože mám zase tady vzadu. Já mám totiž 30 milion čajů a dám si ho dozadu. Takže tady tenhle ten si udělám a půjdu spát. Půjdu spát a ještě půjdu stříhat tady tenhle ten vlog, kde zítra máte. Takže se mějte moc krásně a uvidíme se příště.